Ježiš, ona chce snad zase skočit. Bože, to bude svinčík. Princezno. To jsou krásní ptáčci, já bych je chtěla domů, oni štěkají. Nesmí spíš skočit tam dolů, víš, jaký tam bude svinčík? Já jsem šla po Římse, viděla jsem ptáčky, oni štěkali a kousli mě. Dáme si je k večeři. Dáme si je k večeři. No ne, ptáčky jíst nebudem, já jsem vegetariánka, vegetariánka. Co? Stejně už nemám nic v lednici. Ale ne. Tak jdeš nakoupit. No nepůjdu nakoupit, na to máme snad služebnictvo, ne? Jsi hrozně rozmazlená. Ale nejsem, já si půjdu něco vzít asi. Mám toho dost. Jdi do svého pokoje. Ale já chci k lednici. Jsi bez večeře. Tak super.